Nazdar, přátelé, kamarádi, jak já rád říkám, partizáni. I když to některý z vás sere, ale to jenom o důvod víc to říkat. Takže dneska vás vítám u videa, který je na požádání, je na žádost a já jsem se rozhodl, že to spojím s videem předchozím na PMR radiostanice. V předchozím videu o PMRkách jsem vám řekl něco tady o té vysílačce. Je to 8W Baofeng UV5R, mnohdy demonizovaný. Já jsem se k tomu vyjádřil jasně, v tomhle videu to řešit nebudeme. Souvisí to s tím, kvůli tomu, že jste se mě ptali, jaký typ elektronických sluchátek používám, protože jste si někde na videu všimli, že vypadám jak tankista, že tam máme mikrofon a tak dále, že mám vlastně takzvaný hlavový most. Tak vám tady na to natočím video odpověď. Mám tady tyhle elektronické sluchátka. Pro vás, kteří jste je už někdy viděli, tak je okamžitě poznáte. Jsou to elektronické sluchátka eArmor. Jsou to tyhle eArmorky. Oni se dodávají v různých provedeních, buď tady s tím náhlavníkem, anebo s takovejma klipsnama, že si je dáte na taktickou přilbu. Já na střelnici nic takového jako taktickou přilbu zaplať mámu nemusím používat zatím. Jestli mě do toho nebudete tlačit, kolegové, tak nepoužívám a používat ani nechci. Co mají tady tyhle sluchátka za výhodu? Mají mikrofon. Já, poněvadž jsem hovát, tak já mám tady mikrofon objednaný nový. Já jsem totiž tady tenhle u něj utrhl kabel. Překroutil se mě kabel. Takže já mám někde na zásilkovně nový mikrofonek a tady ten mikrofon musím nechat opravit tady sousedovi, co se vyzná tady v těchto serepetičkách a tady je to otevře a spájí ty drátky a napojí to zpátky na ten kabel, abych tady ten překroucený, abych měl jako záložní. Nicméně, stalo se mně to po 2 letech používání, nošení, vytahování, skládání, šoupání po batohu, šlapání v autě a tak dále. Takže je to závada, která prostě se stala ne tím, že by to byl aušus, ale prostě dlouhodobým používáním. Z toho důvodu já vám teď přesně nemůžu ani ukázat to, co jsem chtěl, ale vysvětlím vám aspoň, jak to funguje. Proč ten hlavový most je super? Pokud nějakým způsobem kooperuješ v týmu nějakých kolegů, připravuješ se nějakým způsobem třeba do práce nebo tak na nějaký situace, kdy budeš s kolegama muset komunikovat během střelby, tak tady ty aktivní sluchátka eArmor jsou výbornou volbou. Řeknu proč. Máš tady 3 tlačítka, nasadíš,
Prostřední tlačítko podržíš a sluchátka se zapnou. Dáš si plus, až to pípne a slyšíš i trávu růst. Slyšíš všechno krásně. Je to zesílený brutálně. Ale pokud dojde k výstřelu nebo k nějakému rázu, tak to samo vypne jakoby zvuk a tím ti to ten sluch chrání. To umí kdejaký elektronický sluchátka. Tohle. Proč jsem si pořídil ty eArmory, je to, že tyhle sluchátka propojíš s radiostanicí. Já to tady mám chycený drátem nahoře. Tady je konektor na takzvaný PTT kabel. To je tady tohle. Je to vlastně v Severoatlantické alianci zavedený, používaný tady ten PTT vypínač. Já to nebudu vyplítat, ale tady ten PTT konektor naťáckej, tak šoupneš tady do ty šavle a potom ten druhý konec musíš mít s koncovkou, kterou vlastně má tvoje radiostanice. Baofeng UV5R má konektor Kenwood dvoupinovej. Tam to takhle zajebneš ty šavle. Tady si to pověsíš na vestu nebo prostě na oděv touhle silnou klipsnou. Kdybych přestříhal ty pásky, tak si ten kabel spustíš dolů, zapojíš si ho do toho. A potom, když chceš nějakým způsobem komunikovat, tak mluvíš, pustíš, vypneš. Ty sluchátka fungují takovým způsobem, že, jak říkám, aktivní sluchátka, funguje to, dojde k výstřelu, výbuchu, velký prudký ráně, vypne to zvuk, ale co to nevypne, pokud na tebe někdo hovoří vlastně do ty radiostanice, kterou máš na batohu nebo tady někde na tlaktice na zádech, pokud to přijímá signál, někdo na tebe mluví, tak stále slyšíš to, co ti kdo vykládá. Což je za mě úplně bomba, super. Ty sluchátka jsou na klasické puškové baterie, které jsou tady vlastně v tom rozšířeném místě, zašroubovaný normálně na vodotěsný uzávěr. Mikrofon si můžeš přehazovat z levý na pravou stranu. Když seš pravák, nosíš to na levý, pokud seš levák, nosíš to na pravý. Je to kvůli tomu, abys prostě si do toho nenakopával pažbou, řemením a tak. Když střílíš s dlouhou zbraní, něco jak u plynové masky, když máš boční filtr, tak ho taky nosíš na straně, kde nemáš pažbu pušky. Hlavový most nebo aktivní sluchátka eArmor, tady ten model, tuším M32 s náhlavníkem. Dají se koupit i jenom tady ty mušle s takovejma těma klipama na rail vlastně na taktickou přilbu. PTT kabel si musíte pořídit zvlášť. Je to tady tato věc. A PTT vypínač nebo PTT konektor a druhý konec si musíte zvolit podle toho, jakou máte radiostanici. Jsou 3 nebo 4 unifikované tady tyhle koncovky a já používám Kenwood dvoupin a mám tam i na Motorola klasickou gábel, to je, teď si nevzpomenu na ten název.
spícháš to do sebe, zapneš, funguješ. Tak, investice. Sluchátka eArmor, tady ty, jak vidíš, tak jsou na nějakých 2000. Já jsem je sehnal za 1900 před 2 lety. Fungují bez problémů, neodchází, jsou skvělí a pokud si je budeš pořizovat, kup si je s tím mikrofonem, ty ho tam nemusíš mít, ty ho můžeš odmontovat, ale já idiot jsem se na to vyprdl, ty ten mikrofon vlastně takhle vytáhneš a s tím kablíkem, který je teď utržený, tak ho můžeš mít prostě doma, pokud na tu střelnicu nechodíš jakoby trénovat i nějaký combat shooting vlastně v týmu. Ale já to tam měl furt a proto jsem to utrhl, protože jsem to furt stahal bágu. Ale říkám, po 2 letech, takže to není nic jakoby, že by to hovno vydrželo nebo tak, je to prostě tím, že jsem byl prostě na to trochu větší hovado, co si budem povídat, kolikrát ty batohy i třeba s pouzdrama, s puškama a takový, tak se na sebe házijou různě do kufru, tady to pod tím zůstane, takže je to podle mě taková běžná závada, není to nic hroznýho. Takže eArmory a určitě si je pořiďte s tím mikrofonem a pořiďte si to i s tím PTT kabelem, který vlastně vám umožní mít to vlastně spárovaný s radiostanicí. Má to i výhodu tu, že vlastně pokud tu radiostanici používáš, chceš s někým pokecat a napojíš si k tomu ty sluchátka, tak máš kvalitnější vlastně v těch sluchátkách máš kvalitnější, čistší ten zvuk, nebo jak to říct, nemáš ten odposlech ty radiostanice rušený nějakýma vlivama v okolí, jo? Když známe to, víme, o čem se bavíme. Tak, to by bylo asi tady k tyhle recenzi. Přesný typ těch eArmorů vám napíšu do názvu a do popisku videa. Myslím, že je to M32. Ono to bývalo dřív tady na týmy, že to už je prostě sešoupaný, sedřený, protože, jak jsem říkal, ty sluchátka zažili 2 roky soustavného používání, 2 roky jeli vlastně non-stop v práci a teď zase se rozjíždíjou. Jediný co, tak prostě na tém se přes ohýbal, utrhl se na tom ten káblík. Takže za mě i jasná volba, pokud porovnáme cenu, výkon. Někteří kolegové používali třeba Peltory a tak dále. Sluchátka, které byly o 1000 až vyšší tisícovky dražší a vydrželi úplně to samé. Mnohdy třeba se stalo, třeba když jste poblíž Ústějovy Brzdy, pušky v kalibru 50 Browning McRae, tak se může stát, že ty sluchátka dostanou takovej šok, že přestanou fungovat. Tady tyhle eArmory byly vedle 50, co každou akci, co každý den zažili vlastně z bezprostřední vzdálenosti, řekněme 1,5 metru od Ústějovy Brzdy, pušky kalibru 50, nějakých řekněme od 20 výstřelů za den víc, jo. Takže to vydrží, nejsou choulostiví ani tady na ty vysoké tlaky a na ty extrémní rázy. Takže pokud chcete kupovat aktivní sluchátka a chcete hlavový most s možností připojení na radiostanici, tak za mě určitě eArmor. Bylo by to všechno, přátelé, kamarádi, v tomhle videu. Já vám děkuji za to, že jste to zhlídli až do konce. Děkuji vám za lajky, děkuji vám za odběry, protože když už ten palec dáš, tak ten odběr, ten zvoneček už je jenom o kliknutí navíc a nic tě to nestojí.
Děkuji za komentáře pod videem, děkuji za e-maily, které mě píšete na e-mailovou adresu uvedenou v popisku videa a zároveň vám děkuji za finanční podporu na rozvoj kanálu, kterou posíláte na číslo účtu uvedený v popisku videa. Tak jo, partizáni, mějte se a zdar. Ein Männlein steht im Walde ganz still und stumm. Es hat von lauter Purpur ein Mäntlein um. Sagt, wer mag das Männlein sein, das da steht im Wald allein mit dem purpurroten Mäntelein. Das Männlein steht